Jdeme si hrát s hračkama. Tak Oudy, běž. Koudinku, dones prase. Dones prase. A dej ho do krabice. Do krabice. Šikulka. Tak a Koudinku, běž a dones krysu. Krysu. A do krabice. No ty jsi šikulka. A Koudinku, ovečku. Je tam ovečka? Dones ovečku. Koudinku, tam není ovečka. Tady je ovečka, v kuchyni. Koudy, tady je ovečka. Kde je? Hledej. Tak, šikulka, a do krabice. Šikulka. A Koudinku, dones mi pantofly. Dones mi pantofly. A na nohu. Děkuju, ty jsi šikulka. A Koudinku, dones mi druhou pantofli. Koudy, tady je. Tak, na nohu. Děkuju. A Koudinku, chipmunk, kde je chipmunk? A do krabice. No ty jsi šikulka. A Koudinku, opice. Dones opici. Kde je opice? A dej do krabice. No ty jsi šikovný. A Koudinku, tygr. Kde je tygr? Hledej tygra. Dones tygra. Tygr. Koudy, dones tygra. No, tygra dones. Kde je? Kde je? Ne, to není tygr. Koudy, to není tygr. Kde je tygr? Hledej. To je mýval. A teď tygra dones. Tygra. Koudy, tygra. No ty jsi šikovnej, do krabice. Do krabice. Uklid ho do krabice. Pořádně, do krabice. Tak, šikula. A Koudinku, v chodbě na koberci je oslík. Dones oslíka. Hledej. No to je šikovný pejsek a do krabice. Tak. A Koudy, buřta dones. Buřta. Kde je buřt? Hledej buřta. Dones buřta. Koudy, buřta. Dones buřta. Tak, šikulka. Do krabice. A Koudy, na koberci je kostička. Dones. Do krabice. Uklidit. Pořádně do krabice. Koudy. Tak. Šikulka. No ty jsi hodný pejsek. Koudinku, sedni. Ty jsi šikovný. Šikovný. Tak. Hodný pejsek. Hodný. Všechno jsme to uklidili.